Tak schválně. Já jsem teďka projel takový test na aktuální, asi bych tyhle ty testy měl dát do popisku videa, jo? a to je, jak a proč Češi volí. to do hlavy lidem, jejichž volbu nechápete. V podstatě tady je takovýhle test, a to je to důležitá věc. Já jsem nenahlédl rozhodně ani náhodou do, do, do hlav nikomu, protože jsem zkusil tady SPD a Piráty, a ten test je založený na tom, jak je, jako, jaká je tam priorita ohledně těch otázek. A je to takový jako problematický v tom, protože neptá se to na to, co z toho by preferovali, jako že uh, je to pravda nebo není to pravda, je to skutečně o tom, jestli víc lidí tady tohleto si myslí, že je super jako důležitá věc. Jo. Takže jestli se lidé se mohou cítit bezpečně kdykoliv, kde jdou ven, tak to bude určitě SPD priorita. Jo, takže tady máte, ale zároveň, jak si můžete všimnout, tak je to priorita všech ostatních stran. Jo, jakože tady, tady jde vidět, takže na tuto tu otázku prakticky všechny ostatní strany to vidějí taky jakože jako prioritu věcí, jako tohle to prostě by se mělo takhle dít. Takže když to náhodou a uh, když, to, když to náhodou budete zkoušet dělat tady to, to loto, tak nezapomínejte, že to není ten způsob, má, máte koukat na to, jestli s tím budou souhlasit jako ty lidi, že řeknou přesně, takhle by to do prdele mělo být. Jo, když to tam je třeba otázka, jestli by tělesně a mentálně postižení měly být začleňování do běžné společnosti. A třeba to je ta otázka, o které by si, byste si řekli, že SPD a třeba Piráti se budou lišit, uh, protože to jako uvidějí úplně jinak, ale v podstatě nelišejí, protože ani jedna strana to rozhodně nemá jako prioritu nejvíc jako prioritu to má ČSSD, který to mají na 14%. Jo, takže to je, to je, ta nejvíc prioritní věc, takže to nemají, žádná strana to nemá jako prioritu. Stejně jako bezpečnost lidí na ulici, evidentně má, mají všichni strany jako prioritu. No. Každopádně, já tady ale přejdu k té druhé věci a to je volební kvíz, nevíte koho volit, zjistěte jaká strana je blízká vašim názorům tady si myslím, že je to zajímavější, a protože zkouším teda další jako volební kalkulačku a už jsem jednu teda vyzkoušel, která byla absolutně příšerá, bylo to o toho i rozhlasu, zkusíme tedy další. Měly by být testy na COVID-19 pro lidi zdarma? Tady tohleto je super skvělá otázka, protože já fakt jako nevím odpověď a, přeskočím tuhle tu otázku a jenom abych vysvětlil moji logiku, já si myslím, že by neměly být zdarma z toho důvodu, že lidi by se prostě měli očkovat a to by bylo prostě nejjednodušší. Ale zároveň si Myslím, že by bylo politicky moc chytrý neudělat je zdarma, pokud nemáme povinný očkování, v podstatě. Což neříkám, že bychom měli mít povinný očkování. Myslím si, že bychom byli sami proti sobě, kdyby ty, kdy, kdyby ty momentálně testy na COVID zdarma nebyly. Takže v tomto případě prostě si myslím, že by měli být zdarma, ale. Možná ne z těch, těch, z těch správných důvodů, takže raději, raději skáču. Mají mít vybrané skupiny zdravotníci, zaměstnanci, jakože prostě nechci, aby byly zdarma, ale, ale myslím si, že musí být zdarma. Mají mít vybrané skupiny zdravotníci, zaměstnanci sociálních služeb. Povinné očkování proti uh, COVID, nemyslím si, že by měli mít, ale chtěl bych, aby to tak bylo. Jo, to jsou ty důležité věci. Jo, Měli by to mít? Jako chtěl bych prostě, aby tam někdo stál a donutil je mít očkování? Ne. Chtěl bych, aby to očkování měli, protože se proto rozhodli, jo. To je taková ta věc, jakože chtěl bych, aby se rozhodlo 100% lidí pro to, ano. Chtěl bych je nutit prostě z pistolí u hlavy, ne. To, jsou to, takže, jako, to je vždycky taková jako zvláštní otázka tady tohleto. Měli by mít zaměstnanci právo na pět, uh, bys mít zaměstnanci právo na pět týdnů dovolené. Huh. Ne, nezbyt, jako já nevím, čtyři týdny mi přijde docela v pohodě, teda jako, že pět týdnů mi přijde možná trochu moc. Uh, měly by se snížit povinné odvody sociální a zdravotní zamě, zamě a zaměstnance. Povinné odvody sociální, zdravotní, zaměstnavatele a zaměstnance. A uh, jako momentálně, momentálně don't fix it if it ain't broken. Lidé s nadporuměrnými příběhy měli platit vyšší daně já jsem, mimochodem, já jsem člověk s nadprůměrným příjmem, jo, aby bylo jasný, že jako ty, já, já to vyložil, že jsem tady dával pro vyšší daně, jo. Měl by zvýšit minimální mzda, dnes je uh, 15 200 korun, Uh, co jsem zase co jako vidělo, tak zvýšení mzdy skutečně nejde do takového toho, co, co kolikrát lidi říkají, uh, a to akorát znamená, že bude všechno jako dražší, nebo tak. Ty věci takhle nefungují. Ta a poptávka, křivky, dělají super divné věci, když je hodíte. do toho. To zvýšení minimální mzdy, uh, má že, jako pozitivní, pozitivní vývoj na většinu těch věcí, které by měly zasahovat. A měl by se snížit sazba DPH u základní potravin, dnes je 15%. Snížit a nezbytně ne. A měl by živnostníci OSVČ podvádět, odvádět, ne podvádět, více na minimálních povinných zálohách na sociální a zdravotní pojištění. Uh, mimochodem, to je právě ty, ty dvě věci jdou do sebe, jo? jak jsem říkal, to zvýšení toho minimálního platu a nesnižování toho DPH. Jako to furt ty, tyhle ty dvě věci jsou spolu. Takže když chci jedno, tak mi přijde logicky, že nebudu chtít to druhý, jo? Takže měl by živnostníci večer odvádět více na minimálních povinných zálohách na sociálním a zdravotním pojištěním. Ne, plošně ne, to, to mi nepřijde právě. Jakože nemyslím si, že dává smysl, aby prostě. Uh, jenom to, že někdo živnostník by měl odvádět víc, podle mě dává smysl, když někdo vydělává max, jako úplně neuvěřitelně víc, aby platil víc, jako tady u tohle. Takže ne, to, že někdo živnostník by neměl znamenat, že by měl prostě najednou z ničeho nic instantně odvádět víc. Mohou firmy člena, člena vlády i ve svěř, svěřenských fondech pobírat evropské nebo národní dotace? Mohou firmy člena, člena vlády ve svěř, asi jako. Hm, huh. ono by to mělo, ono vůbec jako kolem firm a členů vlády je to super složitý a jako myslím si, že uh, sám, sám si úplně nejsem jistý, jak, jak, jak tam přesně stojím, to. ale přijde mi, že by, že by to mělo mít trochu stížený, že prostě to je ta daň za to, že jste se rozhodli dělat politiku. Prostě vaše firma, jako tu firmu, jděte s ní někam jinam, prostě tady to, tohleto, takhle. Prostě když chcete dělat politiku, tak prostě vaše firma bude nějakým způsobem trpět prostě tak, tak to jako podporujete dovolu zákona, která má umožnit manželství lidem stejného pohlaví, včetně adopce dětí, jo. A mělo by Česko připojit k umluvě Rady Evropy prevence a potírání násilí vůči ženám a domácím násilím, která je známá jako Istanbulská úmluva. Uh, prevenci potírání násilí vůči ženám domácímu násilí. Uh, nemyslím, si, nemyslím, si, že je problém připojit se k tomuhle tomu. Zároveň bych ovšem samozřejmě preferoval, aby bylo zahrnuto mnohem víc skupin, protože jsem intersekcionalista, takže si myslím, že, uh, že prostě zároveň potírání domácího násilí obecně by mělo být nehledě jako na to, jestli se jedná o ženy nebo, nebo muže, ale myslím si, že prostě furt dává smysl, jako jestli, jestli momentálně je tohleto, tak rozhodně se k tomu připojím stejným způsobem jako prostě, uh, když někdo bude řvát, když někdo bude řvát jako uh, právě jakože uh, stop násilí proti ženám, tak nebudu proti tomu řvát stop násilí proti mužům, ale řeknu stop násilí proti ženám taky a pak zároveň ještě budu bojovat za to stop násilí proti mužům. Ne, to jako, nej, můžete, člověk může podporovat několik věcí najednou, že jo. No, ano, domácí násilí proti mužům se zásadně podceňuje, je to velký problém. Učili jsme se o tom ve feminismu před, říkám, před kolika lety, tyjo. to je vyloženě asi před 14 lety jsem se o tom učil ve feminismu. Uh, jste spokojeni s dosavadním prací bezpečnosti informační služby? Já, jo. Mají mít ženy právo rozhodnout se, zda chtějí používat. Jo, měly by to, to je taková sračka. Proč to vůbec řešíme? Mělo by Česko uzákonit možnost eutanázie? Jo, ale strašně moc hvězdiček k tomu. Mělo by Česko zpřísnit současný zákon umožňující interrupce? Spřísnit? Součas... Ne. A měl by být znovu zavedeny poplatky u lékaře za pobyt v nemocnici? Myslím si, že. Ne, nechci, nechci, teďka to je tak spíš takový jako don't fix it if it ain't broken, jako nepřijde mi. Měli by studenti na veřejných vysokých školách platit školné? Veřejných, to jsou veřejný. Měl by se zrušit inkluze ve školách? Měli by Češi možnost volit elektronicky? Uh, elektronická volba, já z toho mám docela strach, abych se přiznal. A měla by jí vojenská služba opět povinná? Ne, ty to, to, by bylo. ještě tak jenom logistický, jako z ubytování a všechno, na co nejsme ani náhodou připravený a tak dále, to by bylo takovej voser, ty jo. Mají se zvýšit koncesionářské poplatky za čro. Uh, Proč to dám tady, nevím. A měla by být marihuana pro osobní potřebu legální. Jako jo, nejsem, nebyl jsem fanoušek v minulosti, jsem to tak už. Podporujeme rozhodnutí sněmovny, podle kterého by vlastnictví zbraně zakotveno v listině práv a svobod. Hele, jako ne a ne kvůli tomu, že bych byl proti vlastnění zbraně, jenom mi to přijde prostě takový jako takový jako divný to amerikanizovaný. Podporujete budování dalšího jaderného bloku v Česku, jasný? Měla by v české vláde podporovat Evropskou komisi a Evropský parlament v kritice Polska a Maďarska? Aha, já kritizuju, takže proč ne? Jste pro vystoupení České republiky z EU, ne? Jste pro vystoupení České republiky z NATO, ne? Měl by Česko přijmout v deset, do deseti let euro? Ale ty, jak já to vidím, tak mám pocit, že už to bude jako docela nutný. To. Teďka teď ještě bych to nechtěl dělat jako v, jako v blízkých letech, v tomhle volební období, ale v deseti letech už asi možná jo. Měl by Česko snažit o čestnější integraci v rámci tvrdého jádra EU. No tak samozřejmě, čím blíž korytu, teda čím, čím uh, blíž k rozhodování, tím lepší. Uh, jste proto, aby v rozhodování Rady Evropské unie bylo rozšířeno na hlasování kvalifikovanou většinou na oblast společné daňového zahraniční politiky a evropského rozpočtu? Ha! Huh. Jako je tam hromada věcí, které by to strašně usnadilo. Jo, jakože prostě jde, jde, o to, že to právo VETA je problematický. Jakože je to, je to takové jako vysmátí se demokracii ve své podstatě, protože najednou někdo může zrušit věc, která je to, ale zároveň to dává moc menším státům. Já mám, jako, sice mě to sere, protože to dělá strašně moc neefektivní. Jako neefektivní některé rozhodnutí. Ale ve finále myslím si, že je, že je možná dobrý, že se snažíme víc dělat tyhle kompromisy na, na tom. Takže, takže to. Uh, takže nemyslím si, že by to bylo dobrý. A jste proto, aby při hlasování o společných evropských zahraničních politice a evropském rozpočtu bylo nutný souhlas všech členských zemí. No jako, myslím si, že by měl být, no nakonec. A podporujete zelenou dohodu Evropské komise, která má vést k výrazně větší ochraně klimatu, například co se týče zákazu prodeje aut se spalovacími JOTV 2035. zákaz aut, to není o tom, že budou zakázaný ty auta, že můžou, nemůžou jezdit, jenom už prostě nebudou nový další ty. Ale ty spalovací motor je taky další věc. Jako spalovací motory na fosilní paliva bych tam ještě přidal. Jo, jakože ta spalovací motor není ten problém, ty fosilní paliva jsou ten problém. Měl by Česko do pěti let navýšit rozpočet na obranu na úroveň 2% DPH, nemyslím si, že to je to úplně nutný. Měl by Česko aktivně vystupovat proti porušování lidských práv v zemích, jako je Bělorusko či Rusko. Hele, in for a penny, in for a pound. Co? Se zde? Další v pořadí, starostové zelení, to. Další v pořadí, spolu, další v pořadí. <laughs> Takže... ČSSD, ty. Jo. To je ale překvapení, no. <laughs> Budeš dělat tu oficiální kalkulačku. Jo, určitě, já mám pocit, že ještě pár těch... Seš rudej. Hej, ČSSD má teďka růžovou, fuck you. Te teď se vybarvil, jak se se vybarvil, vole? <laughs> Mimochodem, já opakovaně říkám, že mojí politikou jsem sociální demokrat. <laughs> jako, vyloženě, já jsem sociální demokrat, prdele, takže jako, že, že mám sociálně demokratickou stranu, to není překvapení pro nikoho, absolutně. Takže jako to Piráti starostové zelení, no, spolu přísaha. No, SPD dokonce, ty jo. Uhuhu. Urol na test. Uh, urologický test. Tady kolo na no. Komunista, jak má být? KSČM, to KSČM je až u trikolory, tyjo, u mě. Je teda pravda, že, že KSČM jsou nejsou, nejsou komunisti, komunisti, ale, ale co, co naděláte, no? Teda jako, a je to docela sranda, no. Teda, jako, jo, tohle je perfektně podle toho, podle v podstatě, v podstatě toho, co, co by se dalo očekávat, jak říkám, já jsem jako. Uh, moje, moje politika je politika, a tím chci říct jako sociální demokrat, jako ideologie, ne, ne rozhodnutí české strany sociálně demokratické, aby bylo jasný. Jo? Jako to, jaký oni dělají rozhodnutí, jaký oni dělají krávoviny, to je jejich problém. Jo? Jako jenom, jenom ideologii sdílíme. To že, to, že sdílíme ideologii, to neznamená, že můžeme dělat, že jsme pro ten samý, samej styl hovadě, aby bylo jasný. Myslím si, že tady tohle hodně často lidi nechápou. Což třeba může být přesně u toho, že někomu vyjde trikolora, to ale všem neznamená, že nemůže totálně nesnášet trikoloru. Jo, klidně může absolutně nesnášet trikoloru, protože to, protože Uh, jako ten způsob, jakým oni pře prosazujou prosazují ty věci, jim můžou být jako zásadně nepříjemný, i když by souhlasili se základními ideologickými prvky toho.